Ty vole, nevím, jestli bych to oblizoval. Počkej, to vypadá, že nebudu mít dneska narozeniny já, ale Marťa. Vůbec nejde ohrnout, ty vole. Mám moc velký pérnový předkošku. What the fuck, oni mě to úplně zničili. We back! Oj, jo, yes! Jako byly starý 90-kový seriály, pořady. Wow! What is this? Čus, já jsem Steak a vítám vás u novýho vyše. To bude sranda, až to budu stříhat, já se z toho pusil. Každopádně, je to po dlouhé době a zároveň já mám dneska narozeniny. A v tom vyši si myslím, že jsou nějaké věci, které by se mi tam mohly líbit a jsou to vlastně takové dárečky pro mě. Takže Liborku, já tě poprosím, abys to začala házet, protože dneska to bude velký. Hoď mi prosím první balík. A je to velký. Děkuju. Já asi tuším, co tam je. Já jsem to teda objednával ještě před touhle krizí, takže věřím, že ty balíky jsou zdraví. Takže hele, co tam bude? Já si myslím, že to bude něco, na čem se jim bude dobře sedět. Ty, co to je? Libore, ty nepoznáš, co to je? Vždyť to je přece toustový chleba. No jako to jsem poznal, ale jako ne... Ty vole, what the fuck? Já se tak nějak snažím furt jako přijít na to, proč? Ty se ptáš, proč jsem si objednal toustový chleba jako podsedák? Opravdu ti musím odpovídat na tuto otázku. No, já jsem na to moc neměl dávat pusu. Tak Liborku, hoď mi další balíkos. Ty už jsem sele, že to bude. A to je něco těžkého, hele. Oh, to je maska. Otoč se. Ať mě nevidíš. What the fuck? What the fuck? Můžeš. Tak tohle jsem netypoval. Co jsi typoval? Já jsem viděl ten červený, tak si říkám, ty on si koupil masku Spidermana. No počkej, on to má být takhle. Ty vole, nevím, jestli bych to oblizoval. Počkej, to vypadá, že nebudu mít dneska narozeniny já, ale Marťa. Ježiši Kriste, mě to bolí v uši. Je to totiž drásá v oko. Ty vole, to je maska, ty vole. To je hustá, co? Marti. Marťo. Tohle si dneska vezmu domů. Hele, já myslím, že už Darti pokročíme dál, ty vole. Ježišmarja, co jsi tam zas našel? Já totiž úplně nevím, co jsem objednával, víš. Liboris! Pojď mi další balíkando! Oh, jdem! Ty jsi skoupil bagetu. No tak nemůžem přece ten chleba nechat samotný, ty vole. To je chleba, co? Tohle budu mít pod zadkem a tohle budu mít takhle za krkem. A budu dělat. Jiii. Znáš někoho, kdo má doma obrovskou bagetu jako polštář? Aha, I am the special one. Já spíš jako přemýšlím, kdo by ji vůbec si vzal domů. Liboris, pojďme hodit něco dalšího. Máme 3 z 30 let. What the fuck is this? Co tu jes? Já jsem si neobjednal červený obal na telefon. Ne, já jsem si objednal růžový, já nevím, proč je červený. Není tam někde omluvený dopis. Jednou jsem si objednal podložku pod klávesnici a přišla mi úplně jiná. A tam bylo tuškou, normálně tuškou anglicky napsaný. Sorry, ale došli nám, tak jsme ti poslali jiné místo, aby jsme ti vrátili prachy. Teď jsem řekl dobrý. Liboris, něco většího vyber. Pojď mi hodit další balíkando. Na tohle musíš být opatrný, kamaráde. Já to hodil opatrně, to ty to chytil. Jo, jasně. Tak to už asi přivezli. To jsem nebyl já. Jasně. Zásilková služba z Číny umí. What the fuck, oni mě to úplně zničili. Ta hlava je úplně promáška jak svině. Mě spíš jako přemýšlím, jako čím to ovládáš. Já ničím, to samo. Ježíš, já to zničil asi. No tak nic, no. Tak Liborku, pojď mi hodit něco dalšího. Co to bude, až to bude? Tyhle, to je něco tvrdýho. Bude asi pro Marťu. Počkej, je to ne, to, co si myslí? Ne. Co to je za sračku? To mě budou mít tady rádi lidi. Přidělá mi to podžidlej, sedne si a udělá to. Co podžidlej, ale zbudit jí. What the fuck? Borci, za 40 000 lajků udělám prank na Marťu, že jí tímhle s tím zbudím a zároveň tohle z toho budu mít na sobě. Fakt se posere a ona mi slíbila, že když na ní kdykoliv udělám prank, tak se se mnou rozejde. Takže to bude taková zkouška vztahu. Ještě taková malá vsuvka. Pokud byste chtěli vidět behind the scenes, nepovedený záběry a další věci z tohohle z toho dílu vyše, tak se mrkněte na můj kanál nebo tady hnedka nahoru do popisku videa a hoďte tam členství neboli připojit. Protože pokud se stanete rebelem, tak kromě emoji anebo odznaků u vašeho jména v komentářích, budete moct využívat spoustu výhod, jako jsou právě například tajný videa, třeba behind the scenes tohohle z toho vyše. Většinu videí uvidíte o den dřív, každý měsíc pro členy budeme dělat pravidelné soutěže a budete součástí naší užší bandy. Takže se nezapomeňte po skončení vyše podívat do popisku, anebo na mý kartě YouTube kanálu vedle odběru uvidíte kolonku připojit se. Pokračujeme dál. Liborko, hoď mi prosím další balíkando. Pojď do mě. Jo. Tohle by měl chodit americký SPZ. Dívejte, jak to lepil. To lepilo nějaký čínský dítě. Ne, naopak, to lepilo nějaký čínský dospělý. Ty nejsou zvyklí pracovat, ani pracují děti.
Damn! Trošku narovnat. Man cave. To se nalepím a vy se na to teďka podíváte. Tak jdem přidělat ceduly a já bych ji teda šoupnul hnedka nahoru vedle toho Las Vegas. Donesem si na to i schůdky, takže jdeme na to. Měli by držet. Šoupnul bych to asi někam hnedka k tomu. A je to, vypadá to parádně. Liboris, pojď mi hodit další balík korýs, prosím. Ty mě hodíš další americkou ceduli? Tam to se mi líbí, jak si vidět, jaká je tady ta. Jo, takhle. Že jsem si objednal... Hele, to je rovná. Made in the USA. Schůdky again, plechová cedule again a jdeme to tam dát. Nespadni, drž. Výborně. A abych to tam takhle jebnul, aby to tam drželo jak prdel na hrnec. A ano, drží to tam jak prdel na hrnec, oh yes. Liboris, hoď mi další balík korýs. Děkuji. Ježiš, to bude zase nějaká chujovina, what the fuck. To je ale pro tebe teďka. Jo, protože mám narozeniny. Behold, my majesty. Jak vypadám? Vypadám jako princezna. Dámy a páni, věřím, že tohleto chce každý 28-letý kluk. Oh, swag, kam. Myslím, že to má víc modů. To má víc modů. Socha svobody. Oh yes. Motherfuckers. Donald Trump už pouští drony, tohle za chvilku jsou tady. Tak Liborku, pojď mi hodit další. Balikando, mamboleo. Tak co mě tady čeká za můj dárek? Ale mám to hezky zabalený teda, to se musí nechat. On taky svítí, ty vole! Myslíš, že to je jako dudlík? Jako že bych vzal ten penis a udělal bych... What you doing, man? Schwarzenegger do... Já bych se kouknul, odkud to přišlo, jestli to nepřišlo z Wuhanu třeba. Malý korys, prosím. Oh damn! Otoč se, prosím, já si to obleču a zase na to podíváš, ano? Můžeš si otočit. Rachel? Joey? A tady je Chandler. Uprostřed je spíš Phoebe. Jo, to je Phoebe. Liboris, pojď mi hodit další balík korys. Jsou umělý zuby. A jsou hrozně hnusný. Já jsem myslel, že mi přijdou jedny. A dezinfekci od táty. Myslíš, že oslepnu, když jsem teďka do toho? Já nevím, co v tom je. Jak to vypadám? Slyšíme, co? Vesíme, čau. Kdyby to byly takový ty cukroví, tak to je lepší, že jo? Ty vole, ty byly top, když to mi pak mohl sežrat ještě. Liboris, hoď mi další balíkando. Díky, to byl nějaký prsten asi. Liborku, vezmeš si mě? Au! A teď ho kámo zkus sundat, vole, ani hovno, viď? Nech si ho tam celou dobu, ať to nateče. Nech si ho tam. No jasně. Liboris, házej mi balíkoris. To bude nějaká speciální mince zase, tyhle. 50. výročí přistání na měsíci. A na druhé straně je stopa Neil Armstronga. Liboris, pojď mi hodit další balíkando. Vole, dej si pocha, vole, no, se slek, viď? Jsem nevyspytatelný. Teď jsem tady, a teď jsem tady, a teď jsem tady. A ty je to sakra, máš v ruce, já se bojím, já vím. What, what? To je rybička do vany, přesně tak. Ono to žije, ono to žije. Jak ji budem říkat, budem říkat Dory? Normálně, až půjde třeba Marťa do vany a lehne si tam, bude odpočívat, tak tam potichu přijď a pustí to k nohám. Ale počkej, aby to zase někam nezapůl. Ježiši. Co mě to připomíná? Jo, tohle. Tak, dost ovůní vagíny mé přítelkyně a posuneme se k dalšímu balíku. Pana mě zabije. Tohle buď to budu muset vystříhnout, anebo teda na úplný začátek. Jo, to mám na Apple Watchky, kámo. Já jsem to ještě chtěl mít sladěný a oni mě poslali blbou varu, ale... Hoši vole. Flexím si to, flexím si to a... Růžový zlato je prostě růžový. Kámo, zlato, flexím. Liborku, házej mi palikos. Ježišmarja, co je tohle? Co to je? To jsou nějaký kraťasy? Protože kraťasy jsou to poslední, co mi s Nikolasem Cagem chybí. Já. Tak, ukaž, ježiši, kde má Nick nos? Já myslím, že Nicolas Cage je v pohodě. Tak, Liboris, můžeš házet. Mě zajímá, co to je. Já jsem si přečetl ten název výjimečně. Guijia Wanzhou Mimi Tu Pisi. Mimi víme. A Guijia Wanzhou je teda prso asi. Tak už jste se i něco v tomhle z tom videu naučili. To je typická čínská velikost, že? Už je to takovýhle prdík. Liborku, házej mi balíkost. Oh damn. Tohle je totiž nalepovací. Růžové zlato z diamanty. A teď budu první na světě, který tohle z toho má na svém telefonu, tyhle. Já si myslím, že to je Libovi, ne? Ale hodí si ti to k těm hodinkám teďka jako. Ty jo, kámo, já si budu flexit jak svině. Liborku, ty vole, já to vůbec jako nemůžu chytat, kámo. Oh, já jsem to tušil a teďka si konečně užiju své narozeniny. Mám šerpu, na které se píše narozeninová holka. Doufám, že dostanu poníka, že v tom dalším balíku bude poník. Liborku, já myslím, že můžu dělat další... můžu dělat poníka. Ne! Prosím. Tak, co bude tady, tyva? Já už, mě už je to jedno. Tentokrát to jsou pásky na Apple Watchky. Já chtěl růžový, ale jsou bílý. Já bych, že to má špatně. A co když to mám správně a chtěl jsem to nosit takhle? Aha, tohle je dárek, který je od tebe pro mě s velkou láskou. Celý můj život jsem chtěl být Jirka Král.
A teď se to splní. Ta je co? Check it out. What you doing? Nothing. Just sitting here and masturbating. I have a birthday. Libor, koď mi další balíkando. What the fuck, to mi kus halobalu? Kamarád, to je Bitcoin, vole. Ono se zdá, že takovýhle malý balíky nemají hodnotu, ale víš, kolik to má, tohle má hodnotu? Další mince do sbírky. Tak Liboris, pojďme o další balíkando. Ježišmarja. Yes! Až budu mít oslavu, a že ji budu mít, a jakou, tak tam budu mít tohle. Já nevím, co tam je napsaný. Holy shit, you are old. Je to tam vidět celý na tu kameru? Jo. Tak to je skvělý. Holy shit, you are old, tak to jo. Už se cítím, že mám opravdu oslavu narozenin, Liborku. Takže to mi můžeš hodit další věc. Prosím, pro tebe. Děkuji. Princezno. To je zase něco napukovacího, akorát to tady asi nemám brčko. Nevím, jestli k tomu je brčko. Oni už šetří i na brčka. To mi neříkej, že to nenafouknem, kámo. To mi to neříkej ani. Tady je růžový ananas. Jo, to asi nenafouknu, co? No to nevím. Liborku, já tě poprosím, abys mě hodil předposlední balík. Já čekám, že tady bude asi nějaký plagátis, ale absolutně nevím jaký. Vůbec nejde ohrnout, třeba. Pernový předkošku. To je deklarace nezávislosti. Doufal jsem, že to přijde nepodušené, protože jsem si chtěl zarámovat. Tak to je právě autentičtější. Přece už jenom trošku stará. To je fakt, že tady mám deklaraci nezávislosti Spojených států amerických. Takže posledních pár balíkosů zbývá, tak Libori, posílej mi, yes. Malý balíkos. Rovnou mi do komentářů pište, co bych měl dělat příště. Zase něco napukovacího a zase tady samozřejmě k tomu nemám brčko, že? SS. Ne, tohle je 20, že jo? Ty vole, proč tady není brčko? No, nevadí, já si to nafouknu doma. Teď mě čeká tohle to všechno nafouknout. No, mám brčko, jdeme na to. Teda jako řeknu vám, nafouknout jako jenom tuhle tu osmičku byl nadlidský úkol, a ještě tady mám tři věci. Dneska to se mnou šlehne. No, není to paráda? Ty nafukovací věci z vyše jsou fakt dobrý. Cítím se jako princezna. Libori, soď mi prosím tě ten poslední balík. Děkuju ti. Takže, co tady máme? To bude nějaký skvot zase. Už jenom vidíš, jak se to usmívá. Vidím jenom. A je ti jasný, že to je skvělý. Vidím jenom čelo a oči a vím, kdo to je. To si pak budu muset rozmyslet, který tričko se mi líbí víc, kámo. No tak tohle. Tohle to tričko si vyslouží místo v síni slávy. Oh yes. A to bys mohl nosit i Norma. Tak přirozený úsměv. Jo, že to vypadá, že nějaký tlustej Číňan se z něčeho raduje hrozně, jo, no. Že mu dali o dva cheeseburgery víc v mekáči, ty vole. Ona je to přitom jedna z největších zrůd, co teďka žije, ty vole. Tak jo, borci, já doufám, že se vám tenhle ten nadupanej vyšlíbil, jak vidíte, je toho tady mnoho. Pokud se vám líbil, tak budu moc rád, když hodíte like. Když se hodíte 40 000 lajků, tak uděláme nějaký prančík a zbudíme ti Marťu. A věřte mi, že tu budit nechcete. Protože pak si to odseru. Jako ona mi říkala, jestli není jednou v životě udělám prank, tak se mnou rozejde. Jinak se mějte krásně, uvidíme se příště a ahoj. Ještě než skončím, tak bych ještě jednou chtěl připomenout, jak jsem říkal, tak pokud chcete vidět nepovedený záběry nebo behind the scenes z tohohle z toho vyše, tak se připojte do naší bandy. V popisku odkaz.